se mu daří. Hlavně mám rád všechny ty, kteří to nezdávají a kteří do toho jdou, protože pokud jsou časy zlí, tak je to příležitost pro všechny, kteří to myslí opravdu vážně. Takže tady je Bobin. Snad jsme ten song nezapomněli, ale rádi vám s tím uděláme radost. Tak jdem.